Je tady prvoligový podkres a to proto, že já tady mám vzácného hosta, mladěs, vysoký kluk, hned ho představím. Před sezónou znali teprve 17-letého brankáře Rytířů Kladno Daniela Vladaře, jenom ti hlubší znalci kladenského hokeje. Poprvé se do podvědomí příznivců zapsal na letošním stříbrném mistrovství světa do 18 let a taky v přípravě, kdy hned v prvním utkání za Ačko málem vychytal čisté konto. Dnes už je talentovaný mladík tak daleko, že ho v internetové anketě fanoušci zvolili hráče měsíce. Takže vítám u nás brankáře Dana Vladaře. Ahoj. Ahoj. Co říkáš tomu, že jsi tak rychle získal přízeň v poslední době hodně kritických fanoušků? Tak já bych chtěl fanouškům nejdřív hlavně poděkovat za to, že mě vůbec zvolili takhle hráči měsíce a já si to nesmírně vážím, vážím si každého názoru, ať už je pozitivní nebo negativní a samozřejmě to všichni vnímáme a snažíme se prostě za to Kladno bojovat a udělat co největší úspěch, aby jsme se co nejdřív vrátili. Chceš patřit k největším brankářům? Tak to je samozřejmě. Tak teď patříš asi k nejvyšším brankářům. Tobě je 17 roků, kolik měříš? Měřím 195 cm. 195 cm. Znáš nějakého dalšího podobného vysokého brankáře? Ano, znám, tak já hodně sleduju kanadsko-americkou NHL a tam se mi hrozně líbí Mike Smith z Phoenixu Coyotes. A ten, kolik měří, Mike? Ten měří asi taky tak. Ty jsi stále na prahu náročné sezóny, čekají tě zápasy v první lize, juniorské extralize, reprezentační 18 a možná i 20. O tom by se dalo povídat dlouho, ale zkus ve zkratce říct, co od sezóny očekáváš, případně na co se nejvíc těšíš, je toho hodně? Tak určitě je toho hodně, já jsem rád, že mám takhle hodně práce. A nejvíc se samozřejmě těším na zápasy našeho A týmu, ale to neznamená, že pak bych se méně těšil na ty juniorské třeba zápasy. A co se týče reprezentační scény, tak rozhodně bych si chtěl co nejvíc odchytat zápasu za 18, a kdyby se povedla i ta 20, to by to bylo super. Ruku v ruce s hokejem jde taky studium, studuješ na Kladně sportovní gymnázium. Máš ve škole nějaké úlevy, individuál, případně individuální studijní plán? Ano, přesně tak, mám individuální studijní plán, teďka studuju třetí ročník a myslím, že se to určitě zvládat dá a kantoři mi hodně pomáhají. Chodím do sportovní třídy, takže určitě tam nejsem výjimka jako jeden sportovec. V brance prvního týmu se střídáš se zkušeným Honzou Cháberou. Je v tom nějaký systém nebo je otázka, kdo bude chytat vyloženě jenom o momentální formě? Víš, kdo bude chytat zítra v Chomutově? Ano, takže zítra v Chomutově nastoupí Honza Chábera. Teďka jsem vlastně odchytal dva zápasy a vždycky jednou za 14 dní za náma přijde trenér a sdělí nám, jak to těch 14 dní bude vypadat, jestli budu chytat za juniory nebo za Ačko. Máš trému? Když hraješ s Ačkem? A tak já každý zápas se snažím brát stejně a samozřejmě trošku trému mám, nemůže mi to být úplně jedno, ale spíš chodím do každého zápasu s čistou hlavou a snažím se podat co nejlepší výkon. Takže zítra bude podávat výkony v Chomutově Honza Chábera s Ačkem, s Rytíři kladenskými. Dneska v 16 hodin doražte v Kladně na juniory, na zimák v Kladně, kde chytá náš host Dan Vladař. Tak, tady je písnička na přání od Dana, posílá vám Kelvina Harrise a pak se dozvíte ještě víc o téhleté velké naději. Relax Radio. Mládě mezi Rytíři, Dan Vladař, brankář, je právě teď ve studiu, 17-letý, 194 vysoký kluk, sportovec. Dane, máš za sebou 4 prvoligová utkání, máš průměr pod 2 inkasované góly na zápas, v úspěšnosti zásahu si těsně třetí. Jsi spokojený se svojí dosavadní výkonností? Tak asi kdyby mi před rokem někdo řekl, že takhle za měsíc odchytám 4 prvoligové zápasy, tak bych tomu asi nevěřil. A ohledně těch statistik, tak já se snažím to moc nesledovat, protože by to asi nebylo dobře, spíš to sleduje mamka a rodina. A samozřejmě tak spokojený jsem, ale myslím, že za ty 4 zápasy jsme si mohli odvíct víc bodů, než máme. Odchytal jsem vlastně 4 zápasy a máme 7 z 12. A myslím, že jsme takových 9 bodů mohli udělat. Když jsem četl, že tvým přáním je si zachytat extraligu za Kladno, k tomu ale musí Kladno uspět v první lize a pak v baráži. Jak vnímáš druhou nejvyšší soutěž, její úroveň, atmosféru a chování diváků v současné době? Ano, tak sen to je furt to je stále můj sen a snažím se pro to udělat maximum. Myslím, že i kluci prostě všichni chceme tu extraligu co nejdřív vrátit zpátky. Víme, že to není úplně jednoduchý, že ta sezona vždycky potom, když se spadne, takže to je ještě o to těžší se hned na to navázat a vrátit se prostě zpátky mezi tu elitu. Ale my v to prostě všichni věříme a k té první lize, tak já si to hrozně užívám. Já přesně asi bych to nečekal za ten rok, že bych se takhle mohl vyšvihnout nahoru. A diváci jsou fantastičtí, jezdí s náma fanklub, my si to hrozně všichni vážíme, vždycky po každém zápase jim jezdíme poděkovat a cítíme si toho.
Chodíš na Kladně do školy, do sportovního gymnázia, bydlíš na Kladně, ale pocházíš z Prahy. Jak se kluk z hlavního města, kde je poměrně široká nabídka hokejových klubů, se ocitl v Kladně? Tak vlastně já jsem začínal hokej na Spartě, kdy potom v 8. třídě jsem se rozhodl odejít do Roudnice nad Labem. A poté jsem podepsal mého agenta Aleše Volka s panem Hronkem, kteří mi dostali na Kladno, a hlavně díky panu Kučerovi jsem se tady udržel až do dnes. V 17 letech jsi na prahu kariéry a určitě hledíš do budoucnosti. Kde by ses rád viděl za takových 10 let? Tak to je ještě asi daleko, ale já bych prostě co nejdřív teďka hrál extraligu právě tady na Kladně a potom se může všechno odvíjet. No a dnes odpoledne tě uvidíme, dnes odpoledne hrají junioři Kladna, extraligový zápas Vítkovice, už jsem říkal, že hrají za Ačko i za juniory, tak ty už budeš za pár hodin zase v brance, teď máš možnost pozvat fanoušky všechny do hlediště. Tak já bych chtěl přesně pozvat všechny fanoušky, aby se přišli podívat na druhou ledovou plochu, kdy o 16 hodin začneme náš další extraligový zápas s Vítkovicemi. Přijďte na zimák v Kladně, já děkuju našemu hostovi, Dan Vladař, jeden z kladenských rytířských brankářů. Ať se daří, a protože přišel v teplákách, tak další písnička se jmenuje Tepláky, měj se hezky, přijdeme se podívat na hokej. Ahoj. Díky, ahoj. Relax Radio. Relax Radio. Jsme všude s tebou.